Tak devátý měsíc roku 2007 je u konce a my stojíme na začátku posledního zářijového zdravíčka. Jak bude vypadat, tak to záleží také tak trochu na vás. Do jeho scénáře totiž můžete zasahovat i vy, naši posluchači. Ti, kteří nás poslouchají pravidelně a hlavně pozorně, už asi vědí, jak bude těch následujících necelých 25 minut vypadat. Těm ostatním to teď v rychlosti nastíním. Každé poslední pondělí v měsíci se zdravíčko vysílá, jak my tady u nás říkáme, živě. Do studia si pozvu hosta, povídáme si tu spolu a pak se ho na cokoliv, co vás k danému tématu zajímá, můžete ptát i vy prostřednictvím telefonu na známém čísle 386 355 444. Téma dnešního zdravíčka zní epilepsie. V souvislosti s tímto neurologickým onemocněním se u nás stále ještě objevují nejrůznější předsudky. Lidé trpící epilepsií jsou třeba diskriminováni při hledání práce. Neumíme jim pomoci na ulici, když je potká záchvat. 30. září bylo vyhlášeno Národním dnem epilepsie. I proto to poslední zářijové zdravíčko věnujeme celé právě tomuto onemocnění. No a s kým si o epilepsii budu povídat? O tomto neurologickém onemocnění si budu povídat s paní doktorkou Drahoslavou Tyšlerovou z neurologického oddělení nemocnice v Českých Budějovicích. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Tímto vás vítám u nás ve studiu. Tak nejdříve se, milí posluchači, jak už bývá mým zvykem, budu ptát já. Vy dostanete prostor, řekla bych tak, v druhé polovině pořadu, takže zatím pozorně poslouchejte a teprve za těch 10-15 minut vám bude k dispozici číslo 386 355 444. Paní doktorko, připomeňme na úvod, že epileptický záchvat může vlastně kdykoliv v průběhu života dostat každý z nás a nemusí se vůbec jednat o epilepsii. O epilepsii mluvíme teprve tehdy, když těch záchvatů přibývá a jsou častější. Ano, to je pravda. Epilepsie vlastně znamená, epilepsie jako choroba, znamená onemocnění, které je charakterizováno právě opakováním těch epileptických záchvatů. Ale vy jste se mě ptala na to, jestli každý z nás může dostat epileptický záchvat. To je také pravda.